Dobrý den, vítejte. Dnes bych vám ve zkratce představil knihu, kterou jsem nedávno dočetl zaměřenou na téma investování. Jmenuje se Richard Weiser Happier, což by se dalo přeložit jako bohatší, moudřejší a šťastnější. Ona je to zbrusunová kniha, protože vyšla teprve letos v roce 2021 a bohužel je dostupná zatím pouze v anglickém jazyce. Autorem této knihy je William Green, to je člověk, který myslím, že pracoval jako novinář a také se zaměřoval na literaturu, ale má zájem a baví ho svět investování. Chtěl zjistit, co stojí za úspěchem největších investorských legend, a tak se rozhodl, že za každým z nich osobně zajede a udělá s nimi nějaký rozhovor nebo s nimi stráví nějaký čas a potom všechny tyto myšlenky se píše do této knihy. Takže tady se potom dozvíme, jak potom investují největší známé osobnosti v tomto oboru a co stojí za jejich úspěchem a jaký vedou v život. Najdete tady známá jména jako Moniš Pabráj, Sir John Templeton, Howard Marks, Joel Greenblatt, Charlie Munger a některé další. Ta kniha je potom rozložena asi do osmi kapitol, v každé té kapitole probírá jednoho konkrétního investora, ale někdy třeba i dva nebo víc. Všechno je to potom tady brané spíše jako takové povídání, příběhy, takže nemusíte se bát, že by tam lítali nějaké grafy nebo nějaká čísla, procenta a něco takového, nějaké vzorce. To tady vůbec nenajdete, je to spíše brané tak jednoduše o tom, jak ti investoři přemýšlí, co stojí za jejich úspěchem a jaký vedou život a jak se k tomu investování staví. Takže myslím si, že je to ideální kniha, pokud rádi třeba čtete knihy formou audioknihy, posloucháte Není prostě nutné tam sledovat nějaké obrázky nebo grafy, stačí si to pustit do sluchátek a můžete třeba při vaší práci nebo někde třeba cestou autem poslouchat. Myslím si, že to za to stojí. No a když se do té knihy pustíte, projdete si první, druhou, třetí kapitolu, máte za sebou první tři investory, tak si začnete říkat pozor, tady se něco opakuje, přijde mi, že všichni tihle investoři k tomu mají velmi podobný přístup. No a potom pokračuje dál kapitola 4-5 a potom už se vám to jenom potvrdí a v podstatě do konce knihy už chápete, jak prostě oni pracují. Najdete tam určitě mezi nimi nějaké drobné rozdíly, ale myslím si, že ty jsou nepodstatné. Například diversifikace, někdo tvrdí, že je důležitá, někdo zase říká, že je naopak lépe mít jenom pár společností a na ně sadit veškeré peníze. Ale to už jsou opravdu drobnosti a jde spíše o individuální přístup. Veškeré ty důležité vlastnosti tady mají všichni stejné. Já se je pokusím všechny výjmenovat, abychom si to mohli schrnout dohromady. Na prvním místě je to disciplína, poctivá práce a hledání. Ono se totiž nestane to, že by někdo přišel a řekl, že to udělá za vás nebo vám rovnou řekl, jaké podniky nakoupit. Nezbývá jiná možnost, než si prostě veškerou tu dokumentaci těch společností projít, přečíst, abyste vy sami věděli, do čeho jdete a podle toho si potom můžete vytvořit kupičku společností, kterým se vyhnout a které by naopak stály za to buď dále studovat nebo rovnou koupit. Tím druhým bodem je potom strategie, která se zaměřuje na jednoduchost a vyhnout se složitostem. Ty podniky, které vlastníte, byste měli dobře znát, především ten jejich business model a čím je složitější, tím potom je tam víc faktorů, které mohou hrát proti vám. Takže jestli se rozhodnete nějaký podnik držet dlouhodobě, měli byste chápat, jak funguje, aby vás nemohlo nic překvapit. Tím třetím bodem je potom ignorovat informační šum u zauříce, to znamená, když si pročítáte dokumentaci těch společností, tak byste se měli zaměřovat jenom skutečně na to, když budete každých pět minut kontrolovat nějaké investiční zprávy, investiční weby, sociální sítě, tak budete neustále něčím rozptilování a nikdy nic neuděláte pořádně. Tito lidé mají svoje vlastní pracoviště, kanceláře, někde úplně mimo Wall Street, kdekoliv po světě. Na tom Wall Streetu tam spíše najdete akorát různé spekulanty, a prodavače salesmeny. Tito lidé to nejsou, to jsou investoři, takže oni dlouhodobě drží ty podniky a musí si prostě o nich zjistit první, poslední a poctivě si to všechno přečíst. I tím pádem se nemohou nechat rozptilovat nějakými nesmysly. Bod číslo čtyři. Všichni z nich si potom určí vnitřní hodnotu podniku. A ten podnik potom ještě nakoupí se slevou, tedy s marginem of safety tohle je ten hlavní důvod, proč tito lidé dokázali vydělat tak velké peníze po tak dlouhou dobu. Tohle z to, že si zjistí, jaká je vnitřní hodnota podniku a potom ho ještě koupí se slevou. A když už takový podnik koupí, tak jsou opravdu připraveni ho držet dlouhodobě mnohé roky do té doby, než se vytratí ta neefektivita trhu a ten trh si konečně uvědomí, že ten podnik má mnohem vyšší hodnotu, Začnou tedy nakupovat jeho akcie a cena jde nahoru a s tím i zisky. Bodem číslo pět je potom vyhnout se tomu největšímu riziku. Jaké by to tak mohlo asi být? Recese, regulace, daně, konkurence nebo něco jiného? Já vám přesně řeknu, co to je. Největším rizikem je nakoupit předražené akcie. I když máte ty nejlepší společnosti na světě, je vám to houby platné, když je nakoupíte za předražené hodnoty, protože na tom prostě nic nevyděláte. Kdyby tito lidé investovali tímto způsobem, tak se o nich nepíše, nikdo je nezná, protože ty jejich výsledky by byly prakticky nulové. A tak to by to bylo všechno. Tohle z toho zatím stojí, je to opravdu jednoduché, když to tedy schrnu, tak jde o poctivou práci, jednoduchost, nenechat se rozptilovat, určit si vnitřní hodnotu podniku a nakoupit se slevou. A pak už jenom stačí čekat a zbohatnete. Nic složitého zatím nehledejte. Bohužel drtivá většina lidí je ale hloupých, dělá přesný opak, místo poctivé práce hledá zkratky, místo jednoduchých podniků kupuje ty se složitým business modelem, kterým nerozumí, místo toho, aby se opravdu zaměřili pouze na ten podnik, tak neustále se nechají rozptilovat nějakými články na internetu a sociálními sítěmi. Vnitřní hodnotu podniku si neurčí, protože neví, co to je, neví ani, co je margin of safety a předražené akcie přece neexistují, protože když akcie roste, tak je jasné, že poroste do nekonečna. Je tedy jasné, jakým způsobem tohle to všechno skončí. Tito lidé samozřejmě přijdou potom o své peníze a celý život potom, kudy chodí, tudy rozlašují, že akciová burza je kasíno a je to podvod a že se na tom nedá vydělat a tak dále a tak dále. No ale my všichni víme, kde je problém. Problém je samozřejmě v těch lidech samotných, kteří chtěli zbohatnout strašně rychle, aniž by věděli, co dělají a ignorovali rizika. Ne, že by šli do velkého rizika, ale oni ty rizika kompletně ignorovali, pro ně neexistovali. No, bohužel realita je taková, jaká je a dala jim pořádnou facku. Patří jim to. Nejsmutnější na tom je to, že ti lidé, kteří by si tuto knihu potřebovali přečíst úplně ze všeho nejvíce, tak samozřejmě, že si ji nepřečtou, protože mají důležitější věci na práci, jako procházet sociální sítě a hledat tam další penny stock, nebo nějakou kryptoměnu, která během dalšího měsíce udělá ten X, nebo kde si co si. Tím pádem si tuto knihu zase přečtou lidé, dejme tomu jako já, nebo nejrůznější value investoři a další investoři zaměření na dlouhodobý horizont a akorát je v tom jenom posílí v tom, co dělají a najdou si v tom ještě lepší zkušenosti, které se jim budou hodit. Pro ty, pro které by ta kniha byla nejvíce užitečná, ti si ji prostě nepřečtou. Richard Weiser Happier. Bohatší, moudřejší, šťastnější. Kniha Williama Greena, která vám pomůže nahlédnout na to, jak přistupují k investování ty největší legendy. Rozhodně doporučuji, je tam spousta informací, které se vám budou hodit. Mně osobně se ta kniha velmi líbila, jsem rád, že jsem si to přečetl. Kdo umíte anglicky, na nic nečekejte. Nevím, jak to bude s českou verzí, možná, že nebude nikdy, podobně jako to je u knih Petra Lynche, Van Up on Wall Street a tak dále. Pravděpodobně tady v Čechách není dost lidí, kteří by takovéto knihy kupovali, takže se asi nevyplatí ani překládat, což je škoda. Myslím si, že by je tady spousta lidí potřebovalo. Ode mě je to tedy všechno. Děkuji vám všem za pozornost při sledování dnešního videa. Dejte také like odběr kanálu a brzy se uvidíme u další epizody. Mějte se hezky a naskladanou. Na závěr bych chtěl upozornit, že videa na tomto kanále v žádném případě neslouží jako investiční doporučení. Všechna videa zde jsou tvořena jen a pouze pro vaši zábavu. Zde je potom několik možností, jakým způsobem lze finančně podpořit videotvorbu tohoto kanálu a já vám za to děkuji. Veškeré vaše dotazy potom můžete směřovat na moji oficiální e-mailovou adresu. Děkuji vám za pozornost a uvidíme se brzy u dalších epizod. Hodně štěstí při budování vašeho bohatství.